Janča Novotná dotáhla ten sedmý boj k vítěznému konci. Jančo, včera jste říkala, že je pro vás nezvyk, když slyšíte, že závodíte mezi ženami, tak jak vám zní, že jste vyhrála domácí šampionát? Je to šílený, naprosto šílený, i ten celkový borový jako zisk je úplně šílený a já jsem hrozně šťastná. Je to osobák, jaký byl ten druhý den? Je to osobák, je to velký osobák, bez 10 bodů, myslím o 200 bodů. A druhý den byl jako tak trochu z hříše snu, no. Na dálce jsem trošku blbla v rozeskakování, kdy jsem rozběh si dávala místo 18 kroků na 16, takže tam byly trochu zmatky, ale výsledek super, oštěp, osobák a jsem strašně spokojená. A 800 trochu bolela, ale jsem fakt šťastná moc. Jak těší, že s váma do Švédska nejspíše pojede také Katka Dvořáková, která splnila Bčkový limit? Já jsem za to strašně ráda, s holkama se mi hrozně hezky trénuje, jsou to prostě moje dvojčata, úžasný a jsem strašně šťastná, že s nima trénuju. Vy se kromě atletiky věnujete také studium na vysoké škole, tak je těžší dokončit sedmý boj nebo zdárně dokončit zkouškové období? No, zkouškový období na psychologii jako mazec, no, ale sedmý boj je těžký fyzicky, ale s holkama je to daleko jednodušší v čele s dvojčatama a s naší trenérkou Gabčou. A škola je těžší psychicky, ale tam mám dokonalý spolužáky, který mi drží palce jak na dráze a podporujeme se i ve škole, takže je to úplně super. Děkuju moc a velká gratulace. Děkuji.